Jacob Chansley alias konspirační šaman je bez pochyby nejvýraznější tváří útoku na americký Kapitol. Dnes sedí ve vazbě a vznáší se nad ním žaloba za násilné vniknutí a výtržnictví. Jeden z bodů jeho obhajoby zní, že jen poslouchal svého prezidenta. Budeme bojovat jako o život a jestli nebudete bojovat jako o život, tak už nebudete mít svoji zemi. On Trumpa miloval, každé jeho slovo, poslouchal ho, měl pocit, že vyslyšel volání svého prezidenta. Úplně stejně se teď hájí desítky dalších obžalovaných. Jejich obhájci tvrdí, že Trump zneužil jejich důvěry a zmanipuloval je systematickou kampaní. Prezident opustil svoje lidi. Je frustrující, že můj klient je pod zámkem ve federální vazbě, zatímco si Donald Trump dole na Floridě dělá, co chce a snaží se přehodit vinu na někoho jiného. Můj klient nejel do Washingtonu se zlými úmysly a nezamýšlel dostat se do Kapitolu. Byly zatím příkazy člověka, kvůli kterému tam jel. Lidé jako je Jake, miliony Američanů skutečně věřili každému slovu svého prezidenta. Našeho prezidenta, člověka, kterého jsme nechali každý den, celý den říkat věci, které prostě nebyly pravda. A na stejném základě pak vlastně stojí i ústavní žaloba, jejíž proces započal v Senátu. Že uzná Trumpa vinným z podněcování nepokojů se zatím příliš neočekává. Pokud by k tomu ale došlo, obhájci samotných útočníků by měli v ruce argument pro jejich očištění. Takový, který nemá v americké historii obdoby. Jakub Černý, CNN Prima News. Americký senát schválil vedení procesu ústavní žaloby na Donalda Trumpa. Podle ex-prezidentových obhájců a některých republikánských senátorů Trump nemůže být souzen, protože už není v úřadě. Většina senátorů, včetně 6 republikánů, ale tento postoj nepřijala. Proces považuje za ústavní a tak může pokračovat. Japonská ponorka se poblíž jižního pobřeží ostrova Shikoku srazila s komerčním plavidlem. Při nehodě se zranili 3 členové posádky a trup lodi utrpěl jasně patrné, ale nekritické škody. Japonské námořnictvo nedokázalo komerční loď identifikovat. Hongkongská televize NHK tvrdí, že šlo o hongkongskou nákladní loď převážející železo. Je velmi politováníhodné, že tento incident zneklidnil národ. Novozélandský parlament ustoupil maorskému poslanci, který odmítá nosit na zasedání povinnou kravatu. Tu zástupce původních obyvatel Rauri Watiti označil za koloniální oprátku. Z parlamentu ho kvůli jejímu nenošení už několikrát vykázali. Ode dneška ji už nosit nemusí. Jak můžete vidět, toto je společenský oděv, alespoň podle mého. A podle mnoha Novozélanděnů je toto kravata. Toto je kravata podle mého lidu. Toto je důvod, proč tady stojíme a bojujeme za naše práva. Kravaty nejsou součástí naší kultury. Jde o nucení původních obyvatel, aby nosili koloniální oprátku. Tohle je teď nejprohlíženější nemovitost na světě. Realitní makléř z Long Islandu v New Yorku možná ani nepřehání. Toto je první licencovaný dům postavený pomocí 3D tisku na otevřeném trhu s realitami v USA, ne-li na světě. Všechno tu působí tradičním dojmem, ale postavil to robot. Má 130 metrů čtverečních. Betonové základy, interiéry a vnější zdivo vznikly během 48 hodin, říká jeho stavitel Kirk Andersen. Beton si mixujeme sami a máme obří 3D tiskárnu, která staví každou zeď vrstvu po vrstvě. A tady na předměstí Riverhead, kde poptávka po dostupném bydlení prudce stoupá, se lidé dozvídají o ceně. $299,000? Wow, to je super! Můžeme mít dostupné bydlení. Zastánci 3D technologií říkají, že jsou o 50% levnější než srovnatelné domy, které se teď v Riverhead staví, a je to 10x rychlejší. Jak rychle dokážete takový dům postavit? Doufáme, že za méně než 100 dní. Proces urychluje a zlevňuje to, že je potřeba méně dělníků. Místo stavby vypadá úplně jinak. Poté, co se budova vytiskne, dorazí řemeslníci, aby dodělali jemnější detaily. Sem přijdou rozvody elektřiny, trubky a izolace. Město stavby schválilo jako energeticky úsporné. Betonový dům má 3 ložnice, vestavěné šatníky, 2 koupelny a samostatnou garáž, posuvné dveře a strop z dřevěných trámů.
Mít možnost koupit si novostavbu za $299,000 na Long Islandu prostě neexistuje. Budovy by měly být podle stavitelů dost silné a odolné, aby vydržely 50 let a dostatečně dostupné, aby snížily problém s bezdomovectvím nejen v New Yorku. Příliš pomalu jsme schvalovali vakcíny, příliš jsme se spoléhali na rychlost jejich výroby a byli jsme příliš sebejistí. Tak zkritizovala unijní postup předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová. Dále ale trvá na svém cíli naočkovat 70% populace Unie do konce léta. Byla správná věc, že jsme si my Evropané objednali vakcínu společně. Nedokážu si vůbec představit, co by se stalo, kdyby se na to velké členské státy vrhly sami a na ostatní se nedostalo. Nepoužívejte filtry při soudních přelíčeních vedených po internetu, zní doporučení soudce ze západního Texasu. Tomu se přes videokonferenční program Zoom omylem přihlásil advokát v podobě mluvícího koťátka. Nevím, jak to odstranit. Mám tady asistentku, snaží se o to. Jsem připravený na jednání. Jsem tady, naživo. Nejsem kočka. Ano, to vidím. V kalifornském Placerville řádila začátkem února sněhová bouře. 66-letý David Deschen v ten den cestoval domů se svými dvěma psy. Tam už ale nedojel. Když se jeden ze psů k domu vrátil sám, obávala se rodina nejhoršího. Po Davidovi hned začali pátrat nejen příbuzní, ale i lidé z celého okolí. Jejich obavy se potvrdily. Davida našli bez známek života. A na hrudníku mu ležel jeho pes jménem Baby. Ležel na něm a zahříval ho. Baby k tělu nechtěl nikoho pustit. Na místo musel přijít soused, který Baby ho dobře znal, aby ho od Davida odlákal. Zatímco Shona oplakávala svého otce, věděla, že se svým plným kalendářem by nemohla psům zajistit spokojený život. Převzal si je útulek, který hned začal hledat nové majitele. Volají nám lidé z celého světa. Baby nakonec zůstane poblíž Shony. Domov mu zařídila její sousedka. Řekla jsem jí, že je to jako dokonalý příběh, protože moje matka už rok prochází rakovinou a právě dokončuje chemoterapii. Před rokem přišla o svého psa a cítila se osaměle. Baby ho tak čeká nový život, na který jej Lisa vybavila modrým obojkem. Budeme ho tak rozmazlovat. Druhý pes, který po Davidovi zůstal, se tak snad také brzy dočká nové rodiny.